nejlepším. A pane Lepš, vy demokrate z TOP 09, vy jste, myslím, měl být dokonce k nějakým kandidátem na něco z TOP 09. Jsem kandidátem, tak vy jste, velký Karel vás navrhl. Takže vy teďka tady v praxi předvádíte, jaký jste demokrat a jaká je TOP 09 strana demokratická. Já jsem vás nevypnul. Tím, že vypínáte mikrofon, ale souhlasíte s tím, vidím, že jste ve vřelém obětí s panem Miravou. Víte, byl to...